Krásné odpoledne, milé ženy. Začíná tak jako každý všední den, vždycky po 13. hodině, pořad Supermáma. Musím říct, že jsem úplně v obětí jiné energie. Už hrozně dlouho ve studiu nebylo tolik mladého testosteronu. Ale to bych paní sbormistrině Lenku Pištěckou urazila, takže vítám především ji. A představí se nám záhy tento mladý pěvecký chlapecký sbor Brunsvík. Je to vaše. Jsem se rozvibrovala, takže než se uklidním, tak předávám slovo Davidu Grégrovi, který je v mateřské školce. Je to ekoškolka, která se jmenuje Rozárka a našel tam, no jedeme v takovém tom mužském stylu, našel pana učitele, považte. Dobrý den, vážení televizní diváci, tak jsem se byl dneska zase podívat do ekoškolky Rozárka v Bráníku. Školka se mi moc líbí, je speciální mnoho a mnoho věcma. Hlavně tím, že tady Michal a je to poprvé, co jsem viděl učitele nebo vychovatele, jak se tomu říká Michale ve školce? Učitel. Učitel. Jak se dostane kluk jako tady k vychovateli do školky? Co pro to musím udělat, jo? Já už teda asi ne, ale teď, kdyby se někdo rozhodl a tíhnul k tomu stát se učitelem, tak co by měl udělat? Tak já jsem prošel výběrovým řízením asi hlavně. Tak jsem se sem dostal, no. Jakože si, a to si přečet někde inzerát, nebo jak to ten příběh rozjet normálně? Je to přesně tak. Přečetl jsem inzerát na internetu, že schánějí učitele a jelikož jsem měl praxi s dětma ve školce, učil jsem angličtinu, tak jsem to zkusil a vyšlo to. A co k tomu potřeba? Nějaký zkoušky? Anebo prostě musíš mít od přírody dar a vloh trpělivost? No, v naší školce je to trošku speciální, protože paní ředitelka docela dbá na osobnosti učitelů a proto nevyžaduje konkrétně nějaké pedagogické vzdělání. Vyžaduje určitě zkušenosti,
ale jako titul nebo takhle, to ne, to není nutnost. A co to obnáší pro tebe? Jasně, že budeš úplně jiná povaha třeba než já, nemůžeš být výbušnej a tak, ale určitě potřebuješ mít pevný nervy, klid, všechno pomalu vysvětlit, co je k tomuhle zapotřebí pro ty, který by chtěli dělat učitel. Přesně tak, jak to říkáš, no, trpělivost. Jenom trpělivost. Trpělivost a já myslím, že taky ochotu nějakou. Ne, a my jsme si tady před dvouma dníma povídali i s dětma a nevím už, jak se chlapeček jmenoval, ale říkal, že ho hrozně baví dělat úkoly a tak. Tak jak se docílí toho, aby ty děti bavilo dělat úkoly? No, to je docela snadné. Jo. A já bych představil třeba program Začít spolu, ve kterém tady jedeme. Je to vypracovaná metodika pro mateřské a základní a i střední školy, myslím. A jde tam o partnerský přístup a o to, že děti si mají možnost vybrat a mají odpovědnost za své jako úkoly. Takže vlastně to, že mají možnost si vybrat ze široké škály úkolů, tak už to je samomotivace. Jo, to takže já, a z kolika jim dáváš vybírat, jako ze třech úkolů třeba? Tak. A co jsou úkoly ve školce? To by mě taky zajímalo, to já neměl teda. Ve školce ne, ve škole pak jimr vere, nikdo mi nedával nic vybírat, jako každý může to. Tak třeba tento týden jsme si povídali o dnech v týdnu a jeden z úkolů byl poskládat jména dnů z vystřižených písmenek nebo ze skládaček písmenek. Taky úkol může být třeba namalovat něco nebo postavit něco z kostek. Měli jsme úkoly na čas, třeba tento týden to bylo takové trošku soutěživé. Takže je to vyloženě o té motivaci a ať děti mají svobodu v tom rozhodování. Ježiš, to je krásný, aby to být ještě jednou malej. Takže kdyby se tyko někdo rozhodl dělat učitele, takže se má už začít starat, tomu neporadíš asi kde a tak schánět informace. Ty jsi k tomu přišel ne jako slepej k houslím, ale náhodou pravděpodobně? No, já jsem kdysi pracoval pro Ekocentrum Podhoubí, které je zřizovatelem této školky. A tak nějak jsem si koukal na internetu a našel jsem ten inzerát právě. A teď ještě ty sám máš děti? Nemám. Nemáš. A těšíš se, až budeš mít děti? To víš. Jo? A potom nebou to odnášet děti ve školce? Uděláš v tom rovinu? Jasně. Partnerský přístup. Všichni jsme si v podstatě rovní. Michale, ti prozatím děkuji a vy vydržte, s Michalem si za chviličku ještě povíme, co se tady vlastně v ekoškolce děje. Mějte se krásně zatím a vydržte. Ahoj. Jakoubek nemusí sedět na vozíku celý život. Léčba ale stojí víc, než jsou rodiče schopni zvládnout. Úžasný. Gratuluju moc, Kubo. Seš dobrej. Tohle je 9letý Kuba, to je jeho maminka Monika. A k tomu, aby Kuba udělal těchto kroků, který jste před chviličkou viděli víc, a aby byli ještě jistější, tak tomu můžeme pomoct i my. Pokračujeme tentokrát už slovně, mluvně, nebo teď nevím, jak je kontrapunkt zpěvu. Prostě prostá mluva nyní bude následovat s chlapeckým sborem Brunsvík a jeho sbormistriní paní Lenkou Pištěckou. Vítám vás tady, dobré odpoledne. A vítám také vašeho syna Davida Pištěckého. Dobrý den. Vojtěcha Kovařovice. Dobrý den. A Tomáše Morgana. Ahoj, Tome. Ahoj, ahoj. Vy jste všichni tři členové sboru Brunsvík. Takže otázka je na snadě. Z jakého důvodu tady u vás to asi bude jaksi jasné, ale možná, že ne, možná jste se do sboru dostal nějakou zvláštní oblikou. Omylem, ano. Tak já nejsem zakládající člen sboru. Začal jsem chodit do sboru asi po 5 zkouškách. Zakládajícím členem je tady Vojta Kovařovic, shodou okolností. A důvod, proč jsem šel do sboru, v podstatě je na snadě. Já jsem o pár měsíců dříve skončil v jednom chlapeckém sboru a moje máma založila nový chlapecký sbor, proto jsem se stal jeho členem, abych pomohl rozšířit řady začínajícího sboru a vlastně pomohl i
svým basovým založením, protože pouze chlapecký zpěv nedokáže vytvořit plnohodnotný chlapecký sbor. Mm-hmm. Je potřeba i mužské části, kterou jsem já v podstatě vytvořil. Takže je potřeba odmutovat a začít basovat. A přesně tak. Potřeba. No, já jsem přesně v tom období mezi odchodem z původního chlapeckého sboru a počátcích v Brunsvíku jsem v podstatě odmutoval přes ty prázdniny, takže to bylo na snadě. A jaký hlas jste měl před tou mutací? Já jsem byl alt, vždycky jsem byl první alt. To je zajímavý, to je často asi překvapení, paní Pištěcká, ne? Co se s tím klučičím hlasem stane? No, existuje mnoho teorií, ale v podstatě je to pak překvapení. No. Tebe to teprve čeká, Tome, že? Těšíš se na mutování? No, mně se líbí sopráno. Soprán, teď máš soprán, jo. A kam tak směřujete, Toma? Co si myslíte, že potom bude následovat? Vůbec se to nedá. Ono možná to souvisí, nevím, tak jsem tak pozorovala, že někdy ty děti nespívají úplně přesně svým hlasem, že třeba nemají, že malinko ten hlas nějakým způsobem formujou a potom, když se přemotuje ten hlas, tak se může stát právě, že najednou zaspívají svým ryzím hlasem a pak potom teda takže já to nedokážu odhadnout. No. Tomáši, proč ty a jak jsi se dostal do Brunsvíka? No tak já jsem, když jsem byl malej, tak jsem pořád prostě s hudbou něco dělal. Už když jsem byl v kočárku, tak jsem zpíval Beethoven. No. Jsem vždycky tu. A no tak mám... To ti říkala maminka? No babička vždycky. Babička, že už jsi zpíval Beethovena. No a tak... Máma, a proč právě tenhle ten sbor, jak jsi se o něm dozvěděl? Proč? No, máma se nějak s Lenkou skontaktovala a tak, jak ona zná mě, jakože si pořád zpívám, tak mě tam přihlásila. Mm-hmm. A tobě Tomáši kolik? 10. 10. A jak dlouho tam chodíš do sboru? Asi 3 nebo 4 roky. 3 nebo 4 roky, takže jsi byl prvňák nebo ještě předškolák, když jsi začal? Předškolák ještě. Jak na to reagovali tvoji kamarádi? Většinou ty kluci chtějí hrát ten fotbal, chodit na karate, na judo a no, teď ty řekneš, já zpívám v chlapeckém sboru. No já jsem, když jsem byl ve škole vždycky na hudebce, tak jsem zpíval a chodil na různé soutěže. Správně. No tak mě docela obdivovali. A musím se zeptat i na váš důvod. Tak jak už to David zmínil, moje maminka je Lenčina kamarádka, proto když Lenka zakládala chlapecký sbor, tak se zeptala mojí maminky, jestli by nechtěla, aby její syn zpíval, jelikož moje maminka taky zpívá. Problém byl ten, že já jsem nespíval, respektive zpíval, ale falešně, takže nikdo nevěřil, že budu zpívat a za to teda vděčím Lence, že jsem z její prací vlastně jsem se dostal k tomu zpívání pořádně. Vojtěch už nespívá falešně. Já to teď už nepoznám. Občas? No, oni občas chlapci mě obojí, ale falešnost je vlastně technická, takže když se mu nechce, je společensky unaven, tak to není tak jasný tón, jako když je teda úplně přisíleno. Mě tady napadlo, promiňte, když mluvil váš syn, vy máte 3 syny. Mně přijde, že to je docela dobré říct, vzhledem k tomu, že ještě k tomu, že jste byla maminkou 3 synů, tak jste měla energii na to založit zase chlapecký pěvecký sbor. Kdysi dávno jedna moje stará přítelkyně říkala, že když máte více jak 2 děti, tak už je jedno, kolik jich je, jestli jsou 3 nebo 100. A já, protože jsem pracovala chvíli s tím sborem z Pueri Gaudetes, kde David teda byl jako malý, tak musím říct, že to je pravda, že to bylo úplně stejný. Protože když máte více jak 2 děti, tak vždycky jedno je nemocný, jedno nedělá to, co řeknete, jedno nejí to, co jste uvařila, jedno nesouhlasí s tím, co chcete. Prostě vždycky je to jinak. A to už je jedno, jestli je 1 nebo 40. Takže mi to přišlo úplně stejný, musela jsem se smát, jak ta teorie jako funguje. A jiná věc je teda, že jsem zjistila, tam jsem si znovu potvrdila, jak je krásný pracovat s klukama, protože oni jim se líbí, když s nima nemluvíte jako s dětma. Oni mají rádi, já myslím, že všechny děti, ale hlavně kluci ocení, když s nima mluvíte jako rovný s rovným. A já jsem se netajila svými požadavky, ale jasně jsem nastolila pravidla a oni prostě začali krásně je plnit a zpívat. Opravdu to byla nádherná práce a zajímavý je, že když se rozespívali, když zjistili,
že je možný řešit problémy určitý, který třeba měli, někdo ho bolelo v krku, někdo se svíral, někdo nemohl dodýchat, někdo prostě spíjel falešně. Když jsme to vyřešili, že to vlastně je možný řešit, že není třeba ve zkoušce mít napětí, protože se prostě řekne, jak to udělat a udělalo se to, tak tam třeba přestalo napětí a určitá mírná šikana, která může v tak velikým za zády někde nastat, protože jsou všichni ostří hoši, že jo. Takže tohle to se velmi zjemnilo a byla tam opravdu, já tu teorii mám vždy od jak živa nebo dlouho, ale tam jsem si ověřila, že to skutečně funguje, že když těm dětem prostě dáte práci, zaměstnáte je a ukážete jim, že je možný jakkoliv, že to je prostě možný vyřešit to, na co narazí, tak oni to udělají s radostí, bez nějakého, bez emocí a nebo bez, já teď nemám slovo, bez napětí a prostě udělají to a zjistí, že vlastně tím, že mě poslechli, takže dostali sílu a něco dokázali a krásně zaspívali. Co pro vás znamená to zpívání samotné, ten proces toho zpěvu? Je to pro vás nějaká třeba psychoterapie určitá? Určitě to je uvolnění od nějakého všedního stresu, který, i když se to nezdá, tak i ty malí kluci ho můžou mít. Ať je to ze špatných známek, dejme tomu. Špatný holek. No, to taky. Já jsem právě chtěla říct, že nejenom malí kluci. Už taky, ne, i my samozřejmě. Ale myslím si, že pro každého, když nějakou dobu zpívá a slyší ten vlastně to zlepšení toho hlasu a že se jakoby, že to fakt k něčemu je, tak si myslím, že to musí být jako super pro každého. Vy přitom vypadáte mužně, což mě hrozně potěšilo, protože někdy, když jsem viděla chlapce, ale většinou to právě bylo v těch smíšených sborech, kde byli oděni v nějaké takové zvláštní asexuální perelínky a zpívali tam. Málo. To není smíšený zbor. Jo. No a na mě to působilo tak jako, že to nejsou úplně kluci. Jak to děláte, že oni působí jako kluci a jako muži mladí? No, já si myslím, že to, co v nich zpívá, to, co v nich pěkně zpívá, je vlastně, je přesně takovej ten rarášek v nich. Když si mi moje lékařka řekla, že chlapci do 20 let budou dělat všechno možné, ta jejich kreativita se projeví tím, že rozbijou okno, ano, přesně tak se to dělo, a všechno možné, že prostě budou vymýšlet různé věci a budou chemický pokusy. Já budu samozřejmě z toho zoufala. A když teda je nechám úplně, ale když jako nebudu to potlačovat, tak po 20 se tohle projeví tím, že to je vlastně vlastnost. To je kreativita, to je talent. Mm-hmm. A ten talent je vlastnost. A talent znamená, že chci něco udělat jinak, než je mi řečeno. Mm-hmm. Jo, to se má dávat sem, ale já mám talent, tak já si řeknu, že to dám na zem. Protože já zrovna jsem si vymyslela, že to musí být jinak. A to chlapci přesně dělají. Mají to hodně, většina kluků tohle má. Když se to nepotlačí, tak to je to, co v nich zpívá. Takže nestříhat ta křídla, spíš ano, vytvořit podmínky, aby spíš moc ukázat těch mantinel někdy. A tu energii nasměrovat nějakým dobrým směrem, že jo? Ano, a hlavně hlas, podle mě teda, já jsem to ověřila na sobě, proto tu teorii razím, že souvisí, stojí a padá s duší, s otevřenou duší. Takže jestliže pracuju s hlasem, pracuju i se mnou, jako se mnou samotnou. A jestliže pracuju s tou duší, otvírá se ten hlas. Je to prostě spolu, je to přímouměrný. A kluci v tomhle světě dneska, jak se žije v Praze, protože když jste řekla, muži nespívají, řekněte to na Moravě. To není, to by se zlobili. Tam si my moc nespíváme, tam zpívají ti muži, že jo. A tady v Praze, ale to je veliké město, tady máme každý k sobě daleko. Neschází se ti muži v hospodě nebo ve sklípku, nezaspívají si, ale mají tu potřebu a tlumějí, protože si sednou k počítači a dělají všechny možné jiné bytomosti, ale tu potřebu mají, tu potřebu vlastně zbor je místo, kde se ty kluci, kde spojí svoji energii, kde vlastně je tu jejich energii nerušejí ty dívčí takový nápady, nemusí se dívat, jak se stroje barbíny, nebo já teď nevím, co ty holčičky, vlastně to ani nevím, co holčičky dělají, ale buďte ráda, já mám dvě dcery. Moc se omlouvám, ale prostě oni tam ty svoje nápady, ty kreativní, o tom okně, jak se říká, tak ty vlastně
tam vlastně oni mají podobný a vlastně se spojí nějakým způsobem. Mm-hmm. Samozřejmě každý má svou individualitu, ale jsou ve svém prostředí a chovají se trošku jinak. Ono možná ty školy, jak dřív byly rozděleny na chlapecký a dívčí, všechno má své pro a proti. Já si myslím, že nic by nemělo být úplně extrémní, přesně. Tomáši, jenom se scházíte s klukama ve sboru, anebo třeba máte i nějaké aktivity kolem, jdete si třeba i zahrát fotbal, nebo jdete někam na výlet, nebo... No, tak já asi moc... Když ten mikrofon je, no. Moc si to... No, moc se nescházíme. A máte nějaké soustředění, jsi mi povídal, že máte nějaký tábor? No, máme tábor. A tam jenom zpíváte, nebo i třeba... No, hrajeme fotbal, zpíváme u tábora. Takže jste prostě úplně normální kluci. Vlastně, si hrajeme. Jasně. Nemáme už bohužel moc času, takže se zeptám, kde vás můžeme třeba vidět v nejbližší době, nebo na čem teď pracujete? Tak teď jsem se tak napůl domlouvala s malostranským družením, že bychom vystoupili na kampě při malostranském masopustu. Ještě jsme to nedohodli, ale počítáme asi obě strany s tím a těším se, že kluci si zpějí úplně jiný repertoár, protože my děláme... Já se snažím vždycky s nima dělat repertoár, který patří do místa, kde ho zpíváme, který se dělá v tom... aspoň trošku, abychom na Vánoce zpívali teda vánoční věci, abychom, nevím, o Velikonocích zpívali věci, které s tím souvisí nebo tak. A v létě zase děláme něco odlehčeného. Takže teď nás čeká masopust, to jsme nikdy nedělali, tak se na to těším, uděláme si masky a já se vždycky snažím, aby pochopili to, co dělají. Takže vždycky, když to je možný, tak si uděláme projekt. Není pravda, že se nescházíme, někdy se sejdeme u mě, trochu zkoušíme, trochu hraju fotbal, spolu si uvaříme. Občas, když se tam ještě vejdem. Jste v brance nebo? Já se... Ale potom bychom měli, čeká nás krásný projekt na Makové hoře, kde budeme zpívat, my zpívat a pan Varháník Šmolík bude improvizovat, to bude v květnu. A v červnu nás čeká krásný koncert s v Čechách žijícím americkým jazzmanem Andrew Lee Davisem, doufám, že jsem ho řekla správně. My jsme loni s ním dělali výchovný koncert, moc se nám to vzájemně líbilo, protože to byla hezká energie. Já se totiž snažím, aby kluci, my nejsme vrcholný těleso, ale snažím se inspirovat skutečnými muzikanty, aby nevykládat jim, jak se muzika má dělat, ale prostě jim dopřát tu práci s tím opravdovým muzikantem a ten styl, který někdo, kterýmu se věnuje, aby jako specializuje se na něj, tak aby jim to mohl trošku předat. Tak takhle se snažím. Náš čas se bohužel naplnil, byť si myslím, že je povídat opravdu o čem, takže já bych byla moc ráda, kdybychom se ve studiu ještě někdy potkali. Jestli přijímáte takovou nabídku do budoucna. Děkuji moc a bylo to moc krásné. Děkujeme. Děkujeme za pozvání. Předávám slovo ještě jednou Davidu Grégrovi, který je v ekoškolce Rozárka nebo byl a přináší nám druhou část své reportáže. Dobrý den, jak jsem slíbil, jsme tady znova s Michalem a tentokrát si budeme povídat, co děti v takové ekoškolce dělají. V minulém vstupu si říkal, že si děti vybírají sami úkoly, různý poskládat dny z písmenek a tak. U vás už se děti učí psát a počítat třeba ve školce? Určitě rozvíjíme předmatematické představy. U těch, kterých to jde, tak s nima třeba i počítáme, ale jako spíš... Já měl totiž kamarádku, ta jí učila doma počítat, krásně měla počítat číst, no ale co první třídu se holčička potom nudila v lavici a dloubila se v nose, protože už to uměla a tak. Co je předmatematická? To je taky jako sčítání, to asi nebude, že? To je jako víc, míň, první, poslední, mezi, tohle jsou třeba předmatematické. To mě připomnělo, jak jsi to řekl, jak si stojím špatně, stojí vám to víc, míň, víš, poslední, tohle to bylo úplně mimo. A co je před... jazykový, nebo češtinu, psaní, to je učíš písmenka? Jasně, no, tak třeba ty písmenka, jak jsme skládali a hlavně docela pomáhají básničky, všelijaké rýmované rozcvičky, písničky, rytmizujeme slabiky, to jako rozvíjí právě. No, se rozvíjí. A vy ještě si říkal, že tady je speciální, že chodíte s dětma ven ze jakýhokoliv počasí. Co děláte venku v jakýmkoliv počasí? Dáme příklad, Chumelínám je venku 30 čísel sněhu, minus takových 8 stupňů. Tak to je ideální stav. Máme tady takový kopeček a děti si můžou přinést boby, ty pekáče a... Jasný.
Normálně se tam kloužeme, stavíme sněhuláky, když je sníh. Dobrý, tak to je pohoda, to je pohoda, to je pohoda. Je podzim, je tak jeden stupeň do nuly, nic není zmrzlý a je bahno všude a po dešti. Tak to je taky dobrý stav. To jde. Od toho tady máme zase les nedaleko, asi 200 metrů, tak to jdeme na procházku do lesa, díváme se, co se děje. Třeba někdy se děti v tom bahně vyválí, rodiče to nemají moc rádi z pochopitelných důvodů, ale já myslím, že to tak nějak patří k tomu. Takže ty rodiče, co to nemají rádi, ty musí ušít dětem igelitový pytle na sebe nějaký, nebo tak spíchnout. A poslední, v létě. Co děláte v létě, když jsou teplá, jako fakt teplá, jdete zase do lesa? Taky můžeme jít do lesa, nebo tady na zahradě občas vytáhneme hadici a trochu se postříkáme, aby jsme schladili hlavy. Ježišmarja, to je nádherná školka. Proč to není v každý školce? Přísám, že za mě byla škola Marty Gottwaldový, už sám ten název. Dvůr jsme měli, bazén tam byl, hadice, nikdy jsme nebyli venku, nikdy v bazéně, nic takového nebylo. Kristovi drahý rány, od nás je to všechno, mějte se krásně a doufejme, že vaše děti se budou ve školce taky tak užívat, jako tady v Bráníku, v Rozárce. Mějte se krásně, ahoj. Naším dalším hostem je, jak asi za 1,5 vteřiny uvidíte, paní Veronika Žilková. Dobré odpoledne vám přeju. Dobré odpoledne, poledne, děkuji za pozvání. Veronika nepřišla sama, dole v maskérně jsou ještě její dva studenti, kteří přijdou do studia záhy, ale zatím to bude jenom s Veronikou. A já bych ráda tu první část toho našeho rozhovoru směrovala na téma babičkovství. Mě u vás pořád baví, že vy máte 7letou holčičku, jste maminka 7leté dcery a zároveň jste babička téměř 2letého Krišpína. Vy se s tím vyrovnáváte tak nějak, jak to asi život přinesl. Nicméně, když to nastalo, měla jste nějaký zvláštní pocit nebo musela jste se s tím nějak vyrovnávat? No, já jsem chtěla říct všem maminkám, co se teď na nás dívají, ať jsou velkorysí ke svým maminkám, protože pro nás staré matky je to strašná rána, protože je to taková jako... Všichni jsme strašně rádi, že máme ty vnoučátka a že všecko, ale přesto je to takový jako velký zlom v tom životě ženy, protože už prostě přestává být atraktivní pro muže, aby se po ní ohlíželi, protože prostě už je bába, co jezdí buď s nákupem nebo s kočárem. Takže jestli jsme na vás někdy protivné, na vás mladé matky, pochopte, že i my máme nějaké svoje starosti. Třeba to malé dítě vlastní, že jo? No nebo, no tak to je, to samozřejmě, to jsem trošku přehnala. Mějte děti radši dřív než později, protože pak jste na to unavený, když do toho přijde to vnouče. Tak já, když jsem letošní Vánoce měla oba dva ty malý a do toho ještě svoji 90-letou matku a 85-letou tchýni a babičky taky byly strašně fajn, ale lezou mi na nervy úplně stejně, jako my lezeme na nervy vám mladým. Prostě se tohle to tak jako předává, protože oni mě radili, jak já to mám dělat, tak jak já trapně radím té Agátě, jak to má dělat. Protože člověku to nedá. I když si stokrát říkám, je mi to odporný a Agáta, když chce mě umlčet, tak mi řekne babi. Jako nechovej se jako, tebe řekne mi mami, nechovej se jako babička. Tak. A já v tu chvíli říkám, ano, ano, máš pravdu, promiň. Vy jste z mého pohledu neuvěřitelně až tedy altruistická, že... Oh, blbá. Nebo to já nevím, jak vy to vnímáte, ale jako že to blbá. Mi přijde opravdu jako klobouk dolů, že tohle pro svou dceru uděláte, že 14 dní si ještě ke svému malému dítěti a 90-leté mamince vezmete jejího... A 85-leté tchýdi, vše v jednom bytě. Co vás k tomu vede? No, věde mi k tomu, myslím si, že to tak vždycky bylo, že prostě ty starý pomáhali těm mladým a mě máma taky pomáhala. Takže to, že mě máma vždycky pomohla a já jsem jí tu buď Agátu nebo 2-3 děti mohla hodit na krk. A dneska si uvědomuji zpětně, jak prostě nechápu vůbec, jak byli strašně laskaví. A můj táta, který ještě měl přes den, vyučoval děti na flétnu. Tak, je vidíme v celé kráse. Ano, tak vlastně byl pedagog, takže vím jako pedagog, že přes den měl děti, který učil na píšťalku a pak ještě byl ochoten třeba na týden mi vzít na chalupu moje děti, tak zpětně teda si velmi vážím svých rodičů. Vnímáte to tak, že by měli prarodiče, že mají jaksi morální povinnost se o ta vnoučata starat? A nebo je to tak? Mají morální povinnost se o ta vnoučata starat a já se snažím zaktivovat ostatní babičky a dědečky, moc se mi to nedaří, aby se starali, ale v neděli jsme měli křtiny, tak aspoň tam byli účastní.
ale že by přijela třeba druhá babička a vzala si Krišpína třeba přes noc, to se ještě nestalo a vlastně jediný, kdo v noci snáší toho Krišpína, je Martin Stropnický a také proto se stal kmotrem, bylo to trošku, doufám, že mu to nikdo neřeknete, bylo to ode mě trošku účelové, protože jsem si říkala, není pokrevný dědeček, ale když bude kmotr, bude cítit jako povinnost, že je trapný, jakoby říct tomu Krišpínovi mazej z naší ložnice. Takže jako kmotr se musí starat o svého kmotřence, tak hold v tu noc tam musí přežít. A pravda je, že noci s Krišpínem jsou šílený, proto také té Agátě pomáhám, protože je úplně vyčerpaná. On se tak jako pětkrát za noc budí a ona mě tak nějak moc nechce něco, občas chce mlíko, protože je obrovský a hladový, a jinak jenom se tak jako zbudí a zase usne, ale a pak vstane v pět ráno, jako že už je ráno, no. Hrozný. Mm. Musím říct, že vás obdivuju. My jsme se domlouvali, že vám dám kontakt na jednu paní, která vás minimálně uklidní, protože je to paní, která se zabývá nespavci malými. Tak třeba pomůže, no já nevím. U mě žádný dítě nespalo přes pátou hodinu. A jen co se z toho dostali a bylo jim třeba 10 a začali spát, tak pak přišla puberta a začali v těch 5 ráno chodit domů a zase mě budili. To jsou vyhlídky. Jak dopadly ty křtiny? Jaké byly? Ve kterém kostele byly? Křtiny dopadly úžasně. My jsme dlouho scháněli kněze, který by byl ochoten pokřtít Agátě dítě. Ač to vypadá, že jakoby známí lidi nemáme s tím problémy, tak s tím problémy máme, protože Agáta nebyla sezdaná, takže jako svobodný matce jen tak někdo dítě nepokřtí. A také jsme chtěli, aby ten kněz nějak, aby jsme se nějak jakoby setkali, protože to není to jen tak, jako není to jako, že taky si vybíráte pekárnu na housky, tak si i vybíráte kněze a ten kněz si taky vybírá, komu chce pokřtít. Tak se mi stalo i, že nám to odmítl pokřtít, řekl Agáta, to je prostě z těch bulvárů, tý to nepokřtím. No a nebo někdo řekl, jo, za peníze udělám cokoliv. Takže jsme hledali někoho, s kým se opravdu setkáme a byla to asi řízení nějakým osudem, protože nám jsme objevili shodou okolností kamaráda mého syna, bratra od Agáty, který je rok a půl teprve je kněz a je to první romský kněz u nás. Jmenuje se Vojtěch Vagáj. A pak po křtinách, když jsme seděli u nás u stolu, tak on říkal, no já jsem ještě taky trošku návrhář. Já navrhuji církevní roucha. A já se říkám, to je úžasný, tak vykřtíte dítě modelce. Tak se ty světy jako Bůh, modeling a takový trošku jakoby bejt mimo tu společnost, což jsou jak Romové, tak herci. Jo. My jsme všichni trošku vlastně jakoby světský. Ne v tom průměru a trošku světský. Takže to bylo vlastně hrozně fajn a bylo to strašně dojemný a ten mladý kněz, 27-letý, to tak krásně udělal, že jsme to celý probrečeli štěstím. Takže ty křtiny mělo smysl, že jsme si počkali takhle dlouho, až jsme potkali toho pravého kněze. Máte vy osobně své děti všechny pokřtěné? Všechny. A je to z důvodu vaší víry, anebo ano. Je to nějaká rodinná tradice, asi obojí ve vašem? Ne, je to z důvodu víry, protože ono to znamená, že se hlásíte ke křesťanství, což znamená, že se hlásíte k nějaké filozofii lásky k bližnímu. To je celý. A tím se možná dostáváme, nebo alespoň já ve své hlavě, k vašim studentům. Snažíte se jim předat i tohle? Před vámi tady byla, nevím, jestli jste stihla sledovat, ale úžasná paní sbormistrině, která vlastně vede ty své kluky nejenom k tomu, aby pěkně zpívali, ale vychovává v nich a pěstuje jakousi rytířskost. I proto se jmenují Brunsvík, protože ne náhodou tedy zvolila jméno tohohle středověkého rytíře, protože si myslí, že to u mladých kluků a u mladých mužů chybí. Tak jak vy přistupujete vlastně k tomu učení herectví těch vašich studentů? Zapojujete škoda, tam? Škoda, že to neřeknou ty studenti no, sami, protože jako etika herce je velmi podobná s etikou člověka. A když chce být člověk velký herec, musí být taky velká osobnost. A k herectví empatie je úplně vlastně jakoby základní nějaký pracovní prostředek. To znamená schopnost vcítit se v druhého. A s tím ruku v ruce sociální cítění by mělo jít. Někteří herci se vcítí jenom do producenta a vytáhnou z něj peníze. Nebo se vcítí do pana režiséra a vytáhnou z něj roli. Ale já se snažím ty svoje studenty vychovat víru, ať si každý rozhodne, jak chce. Ale takový to základní morální vychování a i nějakou společenskou etiku, to je prostě povinností každého pedagoga vlastně to těm dětem říct, že tudy vede cesta. Myslím si, že je čas ty studenty přizvat, takže za chviličku se tady ve studiu rozrosteme na počet 4. Kromě
kromě Veroniky Žilkové sedí ve studiu ještě Martina Macková a Tomáš Kyselka, studenti 5. ročníku Pražské konzervatoře. Vítám vás tady. Odpovězte prosím na otázku, kterou já jsem před chviličku položila vaší paní profesorce, to znamená, jestli krom herectví vás ještě se snažila učit nějaké morálce. Jak to vidíte vy? No tak samozřejmě Veronika nás učila samozřejmě komunikovat správně s lidmi. Když třeba přijdeme, tak bychom se měli správně chovat. A to může potvrdit i Martina, že jo? To 100% a hlavně tomu etickému chování v té společnosti nám hodně dopomohla, jako jak kdo komu podává ruku. A přesně. A proč to můžete potvrdit právě vy, že jste to předtím nevěděla a teď už to díky Veronice víte, nebo? Ne, jakože Tomáš si nevymyslí, že vlastně i jo, u všech jasně. To takhle bylo, no. Ale i tu morálku, no, jako myslím si, že samozřejmě, že od správného podání a pozdravení, představení se, já vždycky jsem říká, kamkoliv přijdete, představujte se, protože řeknou z konzervatoře, kdo vás učí, že se neumíš představit, jo. To jsou takové vlastně věci, které hrozně potom v té společnosti otevřou srdce každému. Když někdo přijde, řekne, já jsem mu tak a tak a dobrý den a usměje se. A jako já sama teda jsem sběratel nepřátel, protože jako každému furt tvrdím pravdu, tak se snažím aspoň ty studenty vychovat, aby v tom světě ten pozitivní přístup prostě vzbuzovali ve svém okolí. Veronika Žilková vás dovedla k maturitě. Zdárně jste odmaturovali, teď jste studenty 5. ročníku, takže jste se s vaší profesorkou museli vlastně rozloučit. Jak jste to prožívali vlastně všichni tři? No, bylo to těžké rozlučování, no. Jo. Protože my jsme si paní profesorku moc oblíbili. Já hlavně důvod, proč tady jsou dneska, je ten, že já jsem v pondělí v slzách štěstí strávila jejich školní představení, kam bych vás chtěla pozvat i vás mimo pražské. Vemte své děti, naše Kodulka to viděla, takže myslím, že to je tak od 7 do těch pro ty puberťáky a starší na představení Roztomilý člověk, který hrajou ve školním divadle na Rejdišti, najdete na internetu hrací program, který je nádherný s písničkama, oni jsou skvělí, bylo vyprodáno. A já jsem tam seděla a říkám, tak ono to mělo smysl, ty 2 roky, kdy jsem je tloukla a říkala jsem, musíš to víc cítit a přesně nic říkat a dělat ten pohyb. A úplně jsem třeba na Tomášovi viděla naší školní maturitní práci, kdy jsme se učili hrát komedii, a která chce přesná pravidla. A on to najednou v té inscenaci, kterou už dělali beze mě, ale ten výcvik prostě tam byl vidět. A já jsem seděla a byla jsem dojatá a musím říct, že dneska teda, když tady kousek za rohem je rozloučení s Jirinou Jiráskovou, která byla můj celoživotní vzor, tak jsem si říkala, někdy je možné zacítit stejně jako ona. Já jsem jí říkala, mama, zacítila mnohdy mateřský cit, ač to dítě, ač my jsme nebyli její opravdu porozené děti, tak já ke svým studentům prostě mám hluboký mateřský cit a stejnou radost, jak kdybych si je porodila. Takže i to zprostředkované mateřství v té pedagogické práci, proto to asi ty lidi dělají, protože peníze za to opravdu nejsou, ale je tam tato zpětná vazba té velké radosti, když se ty děti povedou. Ale já musím teda říct, že jsem se sám sebe přistihl třeba před výstupem, když jsem si fakt jako říkal, jak nás to ta Veronika učila, co nám říkala, abych potom to jako nespadl. A ještě když jsem věděl, že tam Veronika sedí, tak aby jsem se před ní trošičku jako ukázal. Tak se to zřejmě povedlo. No, ale povedlo se to a jako myslím si, že ve spoustu ohledech jako opravdu ty rady, které nám Veronika dala, tak fakt fungujou a můžu říct, že fakt fungujou, protože... Takže teď možná závidíte těm prvákům, které teď Veronika má. No určitě jim závidím. No ale možná by mohla ti mohla říct tomu představení, no, protože já o ně moc nevím. Je to Roztomilý člověk, řekni, byla si asistentka režie, ano. Tak... Tak je to vlastně Roztomilý člověk a je to scénář podle románu FX Svobody, které do té divadelní podoby převedl Karel Steklý. A tu divadelní adaptaci přímo do toho scénáře, tu formu, kterou hrajeme my v tom divadle na Rejdišti, udělal přímo Gustav Skála, což byl režisér našeho představení, který do toho dělal i choreografie. A podle toho byl natočený slavný film. Film pro pamětníky s Oldřichem Novým v hlavní roli. A Dinou Mandlovou. Ano, ano. A písničky jsou původní. Písničky jsou původní, plus ještě hudební nastudování nám pomáhal udělat Tomáš Trapl a Jakub Šafr, který vlastně pro naše trio, což jsou 3 holky, které tam zpívají a provází ten děj vlastně s písničkama, tak ti tam přímo ty písničky pro nás skládali. Kdy hrajete znovu tohle představení? Tohle představení hrajeme znovu 28. ledna.
Tak super. Od 7 hodin. Pozvánka pro naše diváky, divadlo na Rejdišti. Najde se to na www.divadlokonzervatore.cz. Je to přímo v budově Pražské konzervatoře. To divadlo vlastně funguje 2 roky necelé, že jo? Teď to v únoru budou 2 roky. Jak se osvědčilo, jak se mu daří na té divadelní scéně pražské ve veliké konkurenci? Musíme poděkovat televizi Metropol, která sem pravidelně zve studenty a díky tomu se diváci dozvídají vůbec, že to divadlo existuje, že samozřejmě škola nemá na žádnou propagaci a těžko můžeme konkurovat nějakým státním divadlům, který mají plakáty po Praze. Ale já znova apeluju na ty maminky, co se na nás dívají, že to je ideální prostor pro to jít s dětma poprvé do divadla. A v této smutné době, která je, když se podíváme na politickou scénu, nejlepší výchova je prostě kulturou. A berte své děti do divadla a na koncerty, protože jim rozvinete v nich takové hodnoty, které potom celý život jim zkrášlí. A nebudou se užírat, že mají málo peněz a špatné politiky. Najdou si svět, ve kterém se dá žít. A to je ten svět umění. Takže opravdu od těch 5-6 let klidně, vemte na to představení, to od 7 do 9, vydržej to. A je to důležitý vidět a pobavěj se. A je to důležitý prostě rozvinout ty děti po estetické stránce. Tečka. Ale hezká tečka. Máme ještě asi 2 minutky. Zajímalo by mě, teď jste páťáci, příští rok vás čeká absolventské představení a potom jupí do hereckého světa. Nebo jak si představujete vaši budoucnost? Už na tom nějak pracujete? Tak snažíme se na tom pracovat. A řekni, kde hraješ. Mě třeba k tomu vypomáhá vlastně Zlínské divadlo Malá scéna, kde mi dává tu možnost si nějak najít nějaké ty nové zkušenosti, zažít vlastně to divadlo. A hraju tam v Pipi dlouhé punčoše. Hraju Pipi. které vlastně se bude hrát až v únoru pro veřejnost, ale samozřejmě v tom divadle je strašně moc krásných pohádek. Teďka třeba v neděli se tam bude hrát Křemílek a Bochomůrka. Pak pro dospělé tam je i ženy aneb ženy v pokušení vlastně, nebo je to taková jako autorská hra. Ženy aneb všechny jsou princezna. Jasně. A je to autorská hra přímo od režiséra, který to stále. A tam už máte slíbené třeba angažmá, tam byste chtěla potom působit? Chtěla bych tam potom působit, ale nechce se mi vlastně vzdát tady té Prahy, kde těch možností je víc, že přece jenom ten Zlín je hrozně daleko od toho. A jak vy to vidíte? No tak mé radosti, já jsem teďka naštěstí dostal roli na Fidlovačce, vlastně už do již zaběhnuté hry. Gratuluju. My Fair Lady, tam budu hrát Freddyho. A jinak hraju ve Vinohradech, vlastně v hereckém sboru. A ještě v divadle Radar, 3 mušketýři, tam hraju D'Artagnana a tímto bych chtěl i diváky pozvat vlastně na nedělní představení do činoherního klubu, protože tam budeme hrát 3 mušketýry, takže můžete přijít. A my jsme vás tam pozvali jako hosty, že tam v neděli jsou amatérské divadlo. Aha. A Radar je vlastně dětské amatérské pražské divadlo. Ale Tomáši, ty bys taky měl říct, že ty jsi vlastně vyrostl mezi loutkama. Přesně tak, protože oba mý rodiče jsou loutkoherci, profesionální, vystudovaný. V Krumlově česky? No vlastně oni hrajou po celých jižních Čechách, ale vlastně jsou taky flexibilní, že můžou přijet i kamkoliv jinam, když si je jako objednají. Takže pro všechny maminky a učitelky, kdybyste si chtěli objednat, tak loutkové divadlo Luk. A jsou to velmi pěkné pohádky, třeba pohádka o 3 kůzlátkách nebo... Tak jsem ráda, že jste udělali vlastně takovou kulturní osvětu. Ano. Držím vám moc palce, ať se vám daří. Vám taky 28. ledna hrajete Rostomilého člověka v divadle na Rejdišti. Děkuji, že jste přišli. Děkujeme za pozvání. Děkujeme. Buďte... Změníme úplně téma po zprávách zpětky, protože se vrhneme do pavilonu Goril. Ve studiu už je se mnou pan Vít Lukáš, kurátor primátů Zoo Praha. Dobré odpoledne vám přeju. Dobré odpoledne. První otázka, tu určitě čekáte. Jak se daří novému mláděti? Mláděti se daří velmi dobře. Je velmi silné, pije často mléko, pospává, ale je na něm vidět, že silné a zdatné. Už se dokáže vyšplat k majku sám po matce bez její pomoci. Hlavičku drží pevně, takže... Řekl bych, že se má velmi dobře. Vy vlastně hledáte pro něj jméno, že jo? Teď snad do 20. ledna tuším, že mohou lidé posílat své návrhy na jméno. Jak pak to jméno vyberete technicky? Přesně tak, 20. ledna končí výběr, do té doby se, myslím, že to do 16 hodin se mohou posílat tipy, buď to přes internet, přes stránky Pomáháme gorilám na iDnes, a nebo přímo u nás v pavilonu máme schránku, kam lidé mohou vhazovat svůj tip. A poté my všichni, co s gorilami pracujeme, uděláme určitý užší výběr
těch jmen podle toho, které se nám zdají ideální, a potom budoucí kmotr našeho nového samečka vybere to definitivní jméno. Ano, to, že jste řekl samečka, to je samozřejmě důležité pro naše diváky, kdyby náhodou se chtěli do téhle akce ještě zapojit, tak je to jméno pro kluka. Máte tam nějaká kritéria? Mělo by být spíš kratší, delší? Co preferujete? To záleží, protože některá ta jména i kratší jsou celkem nevhodná, takže chodí nám jména různých typů, velmi zdrobnělá, počeštělá, takže to opravdu si netroufnu tady říci. Jasně. Jak často třeba to nové mládě, které ještě nemá jméno, jak často ho podrobujete nějaké lékařské kontrole? My ho nepodrobujeme vůbec žádné kontrole, protože samozřejmě on je po celou dobu u své matky, takže vlastně nejbližší kontakt, který s námi má, je, když jsou zavřeni v ložnicích na krmení, tak v podstatě jsme od něj půl metru, tři čtvrtě metru vzdálení, takže můžeme pozorovat nějaké příznaky, třeba rýmy, kdyby měl nebo tak, ale jinak samozřejmě žádný zákrok se tam neprovádí ani vyšetření, protože prostě pořád jsou ta zvířata bez kontaktu s námi, takže v podstatě je to jenom na pozorování a jak říkám, zatím se vyvíjí velmi dobře, takže nebylo potřeba nějak zasahovat. Samečka porodila Kidživu, které je tuším 19 let. Bylo to její čtvrté mládě. Kolik mají tak gorily držené v zajetí běžně mláďat za svůj život? Celkem jak v zajetí, tak v přírodě je to 6 až 8 mláďat. Je tam samozřejmě trochu rozdíl, protože v té přírodě většinou ta životnost je kratší. Samozřejmě, takže a i ty samice většinou začínají rodit trošku déle než v tom zajetí, takže může to trošku se tam lišit, ale je to zhruba tak průměr 6 až 8 mláďat za ten život. A od jakého věku ty gorily můžou zabřeznout? Samice dospívají okolo 7 let, v zajetí se velmi často stává, že kolem toho 7. roku zabřeznou poprvé, což je případ naší mojí, která je v Cabarsenu ve španělské zahradě, to je vlastně letos bude 8 let a teď v březnu čeká své první mládě. A v přírodě většinou gorily zabřeznou poprvé kolem toho 10. roku. Mě by zajímalo, jak ta gorilí smečka reagovala na tu smutnou událost, když tedy zemřel tatu. Tak jak se s tím potom třeba vyrovnala jednak jeho matka Kidživu a zároveň i zbytek teda té smečky? No, já bych řekl, že když to zhodnotím jako z globálního hlediska, tak se s tím vyrovnali velmi dobře. Je pravda, že gorily zrovna jako ostatní zvířata mají v sobě tu informaci genetickou, že počítají s úmrtími, takže pro ně ztráta člena, v tomto případě skupiny, je v podstatě normální. Může se to stát, takže se s tím srovnávají mnohem lépe než lidé, kteří samozřejmě to může trvat dlouhé roky, někdo se s tím nesrovná nikdy. A musím říct, že v podstatě jsme pozorovali, že to srovnávání se s tím bylo mnohem rychlejší než třeba při odchodu moji, která v podstatě pro ně zmizela ze dne na den, kdežto u té nešťastné nehody tatua všechny ty gorily u toho byly, takže to viděli, takže v podstatě si to vlastně mohli zažili, srovnat. Prožili. Je to samozřejmě naše domněnka, protože do hlavy jim nevidíme, ale v podstatě takhle by se to dalo vysvětlit, že tím, že to viděli, tak se s tím mohli mnohem lépe srovnat. A řekl bych, že asi nejsmutněji to nesla Kamba, naše výstavní tečička, která se stará o všechna mláďata. Ta z toho byla velmi smutná, ale i u ní bylo pozorovatelné, že ten proces proběhl velmi rychle. Během již ten den odpoledne všechny gorily přišly na svá místa, jedli, samozřejmě byly tam stresové reakce, stresový průjem, byla tam místá komunikace zvuková, mezi nimi bylo vidět, že zvířata jsou nervózní, ale trvalo to pár dní a potom zajeli už do normálního režimu. My o Kambě budeme hovořit v souvislosti s jejím těhotenstvím, v jejím tedy úctyhodném věku 40 let, ale to až za chviličku, protože Katka Poláková, naše reportérka, byla dneska u vás přímo v pavilonu Goril, takže tady je její reportáž. Pěkné páteční odpoledne. Dneska si ve studiu povídáte o gorilách, takže já vás zdravím z pražské zoo, protože když už si o nich povídáte, tak byste se taky na ně mohli podívat a dozvědět se, jak třeba o gorily pečují právě tady v pražské zoo. V tuto chvíli vedle mě už stojí tiskový mluvčí Michal Šťastný. A já bych vás poprosila možná na začátek, pojďme říct, kolik vůbec goril tady máte, o kolik těchto krásných zvířat se staráte.
V současnosti máme v zoologické zahradě tady v Praze 7členou skupinu, kterou vede samec Richard. A teď máte vlastně nový přírůstek, je tam jedna malá gorilka. Přesně tak, poslední mládě, poslední přírůstek do té rodiny přišel těsně před Vánoci 22. prosince a návštěvníci ho už od štědrého dne, čili dva dny po jeho narození, mohou v pavilonu obdivovat společně se zbylou rodinou. To je krásný vánoční dárek pro pražskou zoo. Pojďme si možná říct něco o tom zimním režimu goril. Vy jste mi prozradil, že jsou to takové lenošky, takže si docela tak tu zimu užívají tady v teple, ale noší. Ona potrava goril je velmi chudá na energii, takže nemůžou ani pobíhat po tom pralese a hledat něco k snědku, ani nemají tu potřebu, takže skutečně velmi rády odpočívají. A ten zimní režim, kdy vlastně celý den tráví uvnitř v pavilonu, jim naprosto vyhovuje. Odpočívají, polehávají, případně samozřejmě hledají potravu a pokud především teda mladý sameček Kibury vyprovokuje nějakou hru, tak se i dospělí často přidají k té hře, ale většinu toho jejich denního režimu skutečně zastává odpočinek a siesta, řekněme. Tak to jim docela závidím, přes to zimní období, to by se mi taky líbilo se jenom tak někde válet, zachumlaná, pěkně v teplíčku. Co se týče té potravy, vy jste říkal, že s ní nemůžou získat moc energie, co teda jedí gorily? Gorily jsou takřka výhradně bíložravé, takže ten jejich jídelníček v zoologické zahradě tvoří co nejrozličnější paleta ovoce a zeleniny. Ta zelenina převažuje, protože samozřejmě energeticky je méně náročná a gorily po ní nepřibývají tak moc na váze. Ale ovoce je tam také, a to především z důvodu šťáv, což ovšem samozřejmě prozradí víc Vít Lukáš, který s těmi gorilami je v kontaktu. To ostatně dneska řekne přímo ve studiu. Ještě bychom si mohli říct, jak probíhá péče o gorily tady v zoologické zahradě. Jak třeba početný tým lidí se o ty gorily stará? Já si myslím, že to představení týmu gorilích chovatelů bych také nechal právě na Vítkovi, protože ten je s těmi lidmi denně v kontaktu, je to vlastně jejich nadřízený. Ovšem gorily mají své stálé chovatele, které samozřejmě dobře znají, poznávají je, tak jako ostatně jsou schopné poznat taky časté návštěvníky v tom davu, který se na ně přichází podívat. Gorily každopádně patří mezi velmi ohrožené druhy zvířat. Čím to je? Proč jsou tak ohroženy? Jdou po nich lidé, lovci? Rozhodně. Pro gorily je jedním z velmi důležitých faktorů toho jejich ohrožení lov pro maso. Takzvaný bushmeat je skutečně velký problém v celé Africe a pražská zoo svými záchrannými snahami napomáhá tomu, aby to ohrožení v přírodě co nejvíce mohlo být eliminováno. Máme toulavý autobus, pomáháme strážcům biosférických rezervací v Kamerunu a ten výčet aktivit ochranářský pražské zoo je nesmírně, nesmírně dlouhý. V podstatě každý návštěvník, který přijde do pražské zoo, tak už tou svojí návštěvou gorilám, ale samozřejmě i dalším zvířatám v přírodě, zvířatům v přírodě tedy pomáhá. No a další, co gorily ohrožuje, tak je samozřejmě také úbytek přirozeného prostředí, to kácení pralesu pro těžbu dřeva, to je také celosvětový problém, takže i to samozřejmě ohrožení goril nahrává. Poslední věc, máte nějaké doporučení pro návštěvníky pražské zoo? Kdy, třeba v kterou denní hodinu je nejlepší se na ty gorily přijít podívat, nebo skutečně lenoší tak celý den a je to celkem jedno? Ono v podstatě nedá se říct, kdyby gorily byly více aktivní nebo méně aktivní, krásně lze pozorovat v podstatě kdykoliv, ale myslím si, že kolem jedné hodiny, kdy dostávají krmení přes mříž, zase ten přesnější čas upřesní Vítek ve studiu, tak to je podle mě nejlepší doba. Výborně, tak my moc krát děkujeme, že jste nám tady ukázal tenhle pavilon. Vy sem určitě vyražte, sami jste viděli, že jsou to nádherná zvířata a podrobnější informace ty už můžete čerpat z dnešní návštěvy Vítka Lukáše ve studiu. Budeme čerpat, Katko, určitě. Pan Vít Lukáš, kurátor primátů z pražské zoologické zahrady, je tady s námi. Váš kolega říkal, že nám povíte, kolika členný tým se stará o gorily. Aktuálně se o ně stará 6 chovatelů. Včetně vás. Včetně mě. Včetně vás. Jak se střídáte třeba o ty noční služby, nebo jak to probíhá technicky? No, u nočních služeb se střídáme pravidelně. Každý den jeden z nás tam zůstává po celou noc, v podstatě od zavírací doby až do otevření, nebo v podstatě do nástupu do práce v 7 hodin ráno. Poté se dostaví ostatní chovatelé, kteří jsou přes den, samozřejmě nás je tam víc, protože nemáme pod sebou jenom gorily, ale také jiné primáty, takže každý den jsme tam minimálně ve dvou až ve třech lidech. To znamená, že tak jednou za 5-6 dní na vás vyjde noční? Zhruba tak, ano. Jak na to reagují? Máte rodiny? Jsou to lidé, kteří mají třeba své vlastní děti? Já myslím, že rodiny to chápou, protože
je to potřeba. My samozřejmě jsme tam velmi rádi, protože pro nás ta práce je obrovskou náplní životní, takže myslím si, že nikdo z nás s tím problém nemá a doma to chápou, i když občas samozřejmě může být nějaký menší problém kvůli tomu. Když jsem tady viděla ty obrázky, které nezanechaly, myslím jediné oko suché, to znamená Kidživu s malým samečkem. Co třeba jeho starší brácha, nežárlí na něj? U Kiboryho jsme čekali žádlivou reakci trošku, protože většinou ta mláďata na to tak reagují. Když přijde po něm nové, on v podstatě je odstavený od mléka, od matky, se kterou trávil většinu času. Takže jsme čekali trošku žádlivé scény, ale myslím si, že to vzal velmi sportovně a statečně. Samozřejmě trochu víc se nudí, po nocích hledá u koho přespat, protože vždy spával s Kidživu. My jsme tak trochu čekali, že buď to bude spát u Kamby, která vždy převzala péči o všechna předchozí mláďata, po případě u Bikiris, kterou se velmi zblížil, ale všechny fanoušky, kteří sledují naše gorily, tak překvapilo, že se o něj postarala Shinda, která si ho i k sobě přivinula, ona jinak je taková, že si ho trochu drží spíš od těla. Takže většinu nocí spí u ní, teď už se trochu střídá i u jiných tetiček, ale myslím si, že to bere velmi statečně a že už teď proběhly první kontakty, očichá ho, dotýká se ho pomalu a bere to dobře. Myslíte si, že třeba Kamba se ho neujala právě proto, že je březí a že očekává každým dnem v podstatě narození mláděte? Ono to, já si myslím, že může samozřejmě na tom něco být, ale ono to je taky o tom, koho ten Kibury vyhledává a v podstatě se přitulil k té Shindě a ta ho vzala, takže tam vlastně trávil ty první noci a teď již střídá ty pozice u těch různých tetiček podle toho, jak má chuť a samozřejmě, jak mají chuť ty samice, jestli ho přijmou nebo ne. Hlavně, že má zastání teda. Pojďme ke Kambě. Říkala jsem, že ona vlastně před tuším 5 lety porodila mrtvé mládě, teď je zase březí, její 40 let. Je to hodně riskantní? Riskantní je to v případě Kamby, protože ve světě je běžné, že gorily tohoto věku rodí mláďata. Teď tuším před 2 týdny v Evropě byl další porod 40-leté samice. Jenže je tu jeden velký rozdíl, protože se vždy jedná o zkušené a zdravé samice. Takže jsou to většinou samice, které v těch 40 letech mají své 6., 7., potažmo 8. mládě a nejsou tam žádné jiné problémy, které by to mohly komplikovat. U Kamby samozřejmě, jak všichni vědí, proběhly jisté zdravotní komplikace. Již ten porod sám o sobě byl velmi komplikovaný, takže samozřejmě to riziko je u ní mnohem větší a v podstatě, že ten první porod nedopadl dobře, tak o ní můžeme mluvit jako o prvorodičce, což samozřejmě tomu také přitěžuje. Samozřejmě všichni doufáme, že to dopadne dobře a že to porodí bez problému. Teď je tedy Kamba součástí té celé skupiny goril, není nikde izolovaná, nebo jak to teď s ní vypadá? Je součástí té skupiny, v podstatě je to tak, že kdybychom ji oddělili, tak by to pro ní bylo mnohem horší, bylo by to mnohem víc stresující a ty následky by asi byly velmi nepříjemné, takže my samozřejmě do té skupiny zasahujeme úplně co nejméně, opravdu jenom v nutných případech. Jak se na ten porod připravujete? Na porod se připravujeme již delší dobu. V podstatě, když to zhrnu, tak je do toho zapojeno zhruba 60 lidí. Jsou to různé týmy, každý z těch týmů má určité úkoly. Jedním, řekl bych v tuto chvíli, z těch nejdůležitějších týmů jsou naši dobrovolnice vodičky kamer. V pavilonu je nastaveno 5 kamer pohyblivých a gorily jsou 24 hodin denně pod kontrolou. Takže tyto vodiči kamer sedí doma u počítačů a střídají se, myslím, že po 3 hodinách ve dne v noci a pozorují Kidživu s mládětem a Kambu, aby v případě, že mají pocit, že je nějaký náznak, že by mohl začít porod, tak nám dají okamžitě vědět a potom už se rozjede celý ten proces, který může znamenat, že vůbec nebudeme zasahovat, pokud samozřejmě všechno proběhne v pořádku. A pokud by to tak nebylo, tak máme připravený velký tým nejenom našich veterinářů, ale také humánních doktorů, kteří nám velmi ochotně pomáhají, což jsou zejména gynekologové, neonatologové, anesteziologové, takže máme připravený jeden operační sál, kdyby to bylo potřeba, plus jednu takovou neonatologickou místnost s inkubátorem a jinými přístroji veterinárními a humánními. Takže myslím si, že jsme na to velmi dobře připraveni. Samozřejmě jsme, když jsme začínali připravovat tento program se všemi možnými alternativami toho porodu, tak jsme kontaktovali naše kolegy ve světě, kteří mají zkušenosti ať již s komplikovanými porody, nebo s porody u starších samic.
a v podstatě všichni vyhodnotili, že lépe připraveni býti nemůžeme. Myslím si, že jsme opravdu udělali všechno pro to, aby to dobře dopadlo a doufáme, že jak se říká, že štěstí přeje připraveným a že to vůbec nebudeme potřebovat. Kdy to tak plánujete? Který den čekáte, že to vypukne? No, my to ani tak neplánujeme, to záleží absolutně na Kambě. V podstatě to může přijít dnes odpoledne a maximální pozdní termín je zhruba polovina března. Vyvolává se porod u goril, když se mladé děti nechce na svět? Nevyvolává, samozřejmě. Jsou tam jisté možnosti veterinární, kdy se nějak může nastartovat. V tomto případě my pouze pozorujeme, jak se vyvíjí situace a podle toho by se zasahovalo a spíš by to znamenalo uspat tu samici a potom už se do toho pustí doktoři. O tom radši se ani nebudu moc zmiňovat, protože to není moje téma, takže to bych nerad se k tomu nějak blíže vyjadřoval. Jak by to, pane Lukáši, vypadalo, kdyby, dejme tomu, jste vyhodnotili, že je během toho porodu potřeba zasáhnout? Říkáte, jsou připraveni neonatologové, operační sál a tak dále. Jak byste Kambu oddělili? Jakým způsobem by to probíhalo? To oddělení Kamby v podstatě může a nemusí být to úplně nejtěžší na celém tom procesu, protože bude velmi záležet na tom, jak na to bude reagovat ona a jak na to bude reagovat celá skupina, protože oni mají zažitý určitý systém, jak chodí do ložnic. My ve chvíli, kdy spustíme hydraulický systém od těch šubrů, kterými se pouští do ložnic z expozice, tak většinou gorily už se formují do řady a chodí přesně každá v tom pořadí, jak má a usedne na místo, které už má natrénováno. Což samozřejmě v případě komplikovaného porodu vůbec tak nemusí být, takže je možné, že se nám ji podaří oddělit během pár minut, ale taky se to třeba nemusí vůbec podařit v případě, že by prostě se zasekli v expozici a nechtěli jít do těch ložnic, tak tam potom nemáme možnost udělat v podstatě vůbec nic. Tak budeme s napětím sledovat vývoj v gorilím pavilonu v Pražské zoo. To byl pan Vít Lukáš, kurátor primátů zoo Praha. Moc vám děkuji, že jste přišel. Děkuji za pozvání. Naschledanou. Čas pro páteční supermámu se naplnil. Já vás ale srdečně zvu k pondělní. Celým příštím týdnem vás provede moje kolegyně Markéta Hrubešová a ústředním tématem supermámy bude co jiného než zápisy na základní školy. Já se k jednomu zápisu s mladší dcerou taky chystám, tak si vzájemně držme palce, aby jsme to všechno zvládli a nezapomeňme, že není důležité zvítězit, ale nezbláznit se.